Marku se bude střílit, tak ti přinesí čaj. A káva se nám nese. Kávička. On zase nahrává, ne? Pinči debila, vole. Dobře, počkej, jako nějaký hulení. Hulení máme tam, vole. Dobře, ale myslím, počkej, dobře. Že by se už nestalo. Ještě do prdá, vole! Neřvi na mě. Ne, Marku, ne! Co? Ne, povol. Marku, to bolí. To holky bolí nejvíc. Ne. Au, jo! Ty jsi kripo, nehněbej. Jo, to bolí, no. Ty máš čaj, No, co já nic neudělal, vole. Ne. Marku, v čem to máš? Je tam cukr? Jo? Kolik? 4 jenom. Johnny, prý tam máš trávu. Mám tam ganžovku. Jo, počkej. Chtěl to do hrnce, má to v hrnci, jo. Dal jsem něčím větším, ale když to není. To už mám jenom z velké dva.